Při 8letém vývoji online jazyku jsme si kladli otázku, proč Češi nestudují online. A došli jsme k dvěma základním faktům. Čechům chybí lektor a Čechům chybí česká slovíčka a česká gramatika. A proto celá funkčnost online jazyku je vedena rodilým Britem a českou lektorkou. Začátečníci a znalí začátečníci mají českou lektorku a mírně, středně i pokročilí studenti mají rodilého Brita, který je pravidelně provádí studiem. Studium samotné je organizováno do několika bloků, které můžeme studovat každý den 20 minut a nebo 3krát týdně 40 minut. Učíme se nejdříve slovíčka, které budujeme nejenom čtením, ale poslechem a mluvou, potom drillováním, cvičeními, pokračujeme gramatikou, videovýklady a dále přecházíme na 27 interaktivních cvičení, které jsou ve formátě mezinárodních jazykových zkoušek. Díky tomu krok za krokem budujeme sebevědomí, budujeme slovní zásobu, budujeme pochopení gramatiky a dokážeme skládat mezinárodní jazykové zkoušky. Online jazyky jako jediný systém v České republice dokáže připravit ke každé mezinárodní jazykové zkoušce a dokáže pomoci ve vaší kariéře i běžném životě. Držím vám pěsti a vím, že budete moc spokojení.